Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u sledování našeho pořadu. Dnes budeme pokračovat s panem doktorem Jiřím Kučerou, kterého opět vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. A my jsme, Jiří, se tady minule bavili o stvoření světa, hlediska vědecko-biblického, bych tak řekl. Říkal si, že Bibli není žádný rozpor s moderní naukou, řekněme vědeckou, astrofizikální, matematickou. A v tom našem povídání jsme ale to tak nějak ukončili tím rozpínáním vesmíru, ano. energií a časem. A, a, tím se dostáváme by jakoby dál, tedy to rozpínání bude do nekonečna. Hmm. Tedy ten Bůh to jako, jako, není, protože jestli to bude do nekonečna, tak, to je otázka. tak není, že jo? To je dobrá otázka. Pochopitelně rozpínání znamená, že prostě se rozpíná celý ten systém, je jakoby balón, že nafukuje se pochopitelně, kde tam bude moment to prasknutí, jsou dvě možné interpretace, řekl bych, o teorie. Jedna je ta pesimistická, ta nihilistická, že to je ten Lorenz Kraus, že americký fyzik z MIT a momentálně profesor na Arizonské univerzitě, který věří, že to rozpínání prostě e, nám znemožní jednak pozorovat vesmír, jelikož že se budou pochopit ty nevzdalovat, vzdalovat. čili souvězdí zmizí z našeho repertoáru, už je neuvidíme. Jednak také tím se bude ochlazovat vesmír rozpínáním, prostě pochopitelně bude stále méně teploty, na teplotě závisí teorie informací, čili i to vzdělání naše bude se upad, budeme, budeme hloupější a hloupější, podle jeho názoru. Metabolismus se bude také pochopitelně zpomalovat, jelikož také závisí na té teplotě. Mm, mm, mm. Čili vidí prostě ten vesmír vyloženě jako podvod, Pesimistic. jak pesimistický, že prostě nečeká nás nic dobrého, připravte se na to, užijte si tady tohle života prostě potom není nic což momentálně také celá ta skupina skeptiků, že kolem toho Michael Schemmer, uh, ten velký mají časopis, který se nazývá skeptikem. Uh, bohužel i ten Nobelový, uh, nositel no nobelovy ceny, Steven Wyburn, který napsal první tři minuty, že ano, ano? učí na, tex na, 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 na Univerzitě Texasu, že učí ve Houstonu. Řekl bych, je i tohoto názoru ateistického, který dokonce osobně prohlásil veřejně, uh, university Pointless. Uh, uni, uh, vesmír nemá žádný význam, je prostě bezvýznamný. Bude, protože jestli je nahohochopitelné, jestli je prostě náhodou. Se, naho se rozprskne všechno, skončí něco, to pak se splaskne znova možná zpátky. Samozřejmě i ta problém, že i ta naše sluneční soustava, to slunce bude ještě pár miliard, než se spálí helium, veškeré palivo, vybuchne, výtru, vybuchne samozřejmě. My samozřejmě víme, že prostě zanikneme fyzicky, pochopitelně. a prostě Prostě není žádná naděje, je to špatně stvořeno, nachází spoustu chyb na tom lidském těle, že prostě pán Bůh asi žertoval, když stvořil různé orgány a tak dále. Utrpení. utrpení, také nemá vysvětlení pochopitelně, že je to zbytečné všecko, protože... Mohl to udělat uh, líp, pán a v kratší době ne v mm. dní, že je vlastně tam mnoha, mnoha prostě takových, řekl bych, i posměšných uh, prostě výpadů proti uh, nejenom Biblii, ale i těch v našim. Tak to je jedna strana, ale řekl bych, že si se číslo profesorů a vědátorů a fyziku, kteří věří, že nějaký prostě, řekl bych tam, nějaký důvod nebo nějaký prostě cíl ten univerz, ten vesmír má. Jinak, je tak, že, jinak, že se zvýšuje ta duchov, duchovnost, vždycky říkám, i těch v těch pohřbech, když někoho pohřbívám, možná, a to je moje osobní ještě nepublikovaná teorie, že možná to duchovní, co se zvětšuje, přijímá ty duše z mrtvých těl. Možná pán by to chtěl kdekoliv v Biblii je napsáno, Ježíš, to, co bylo důležité pro nás, ty vězdičky prostě smetly, jako by nedůležité, je to pouze 4% všeho stvoření. Jinak je to prostě samo, ta temná energie. Na jiných místech v Evangeliu Ježíš prostě zhodí stádo, které bylo zdrojem obživy pro, ty, lidi tam, že je hodil, hodil ze skály do moře. Zabili jako nedůležité. Že na mnoha jiných místech ta Bible potom se skládá, jako prostě by prostě byl ten pacel dohromady a dává perfektní prostě harmonický smysl, že i tady v tom, že je prostě možná, že pámbu tím, ta mavá energie se prostě takhle rozpíná ten vesmír rychleji, rychlej, pak nastane to konečně ten moment toho tzv. nového stvoření. A to máme v Bibli svaté. Toto Aha. Stvoření, stvoření, co žijeme, je pochopitelně první stvoření, které pámbu chtěl, aby ukázal. Za prvé, Nejsme tu, abychom byli šťastní, to každý pochopil. Jako se člověk se nežení, aby byl šťastný, ži, žení se, aby, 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 abychom byli, abychom existovali, aby byli děti, aby se rodili, rodiče se starali o tu rodinu a tak dále, abychom prostě existovali. My tu nejsme proto, abychom byli šťastní, my tu jsme proto, aby pán Bůh mohl tady v tom areálu té naší země, teda opravdu je výjimečná, bych řekl, kulička v tom vesmíru, hmm. že žádné jiné planety se nám zdá kolem nás, nemají prostě tak úžasnou synchronizaci těch parametrů k tomu životu nutných. Prostě, aby pán mu tady ukázal tu svou slávu, zničil zlo, aby konečně ukázal, že on je pánem vesmíru, aby připravil tady z toho všeho, co my vidíme kolem nás, nové stvoření. A to je v Bibli svaté. To je už nové ten, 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 ten etický rozměr toho písma. V to, s tou astronomím to možná komunikuje, určitě to komunikuje. Nicméně, já to chci ještě otočit zpátky. Přece jenom se vrátím k té temné energii protože ona má podle nových vědeckých poznatků za příčinu, že se vesmír rozpíná, říká, že se se rozpustí do ničeho. Ty říkáš, že to není v rozporu s písmem, protože tam jsou nějaké poznatky no. o tom, novém vesmíru. Není, protože písmo svaté má přesné pasáže. Můžeme, můžeme, si to, můžeme pochopitelně, to můžeme Tak jedním z nich pochopitelně Bůh pracuje prostřednictvím smlouvy se svým lidem. Byla smlouva s, Noem, že nebude doma potopa, byla smlouva pochopitelně s Davidem, z tebe vyjde potom Mesiáš, bude královský rodu a tak dále. Byla smlouva s Abrahamem předtím také, že dám ti zemi, požehnání, potomstvo a tak dále, budeš veliký jako hvězdy na nebi. A také potom smlouva, který má, kterou má mimochodem prorok Jeremiáš, Mm -hmm. Kapitol 31, verš 31, bereš, píše, hle přicházejí dny, je vědecký hospodinu, kdy uzavřu s domem izraelským a domem judským novou smlouvu. To píše Jeremiáš, který pochopitelně žil daleko, daleko předtím, než Kristus byl narozen, že Jeremiáš napsal, že bude nová smlouva v budoucnosti. Ne smlouvu, jakou jsem uzavřel s otci praoci, patriarchy, v den, kdy mi mě uchopil za ruku, abych je vedl z egyptské země. Ale novou smlouvu, toto je smlouva, kterou uzavřu s domem izraelským a napíšu jim je do srdce, tu smlouvu. Nebude na kameni, nebude na zákonech, bude nová smlouva, kterou pámu nám prostě. A tou novou smlouvou se myslí právě to nové stvoření. Tady mimochodem potom Pavel převezme v kapitole 15, ten první listem listu, to, to, to je nový to... zákon, takže Remiáš byl starý zákon a svatý Pavel říká, je tam úžasný, je tam úžasný prostě Kus. To, je, to je epištola Svatého Pavla, Pavla křesťanům v Korintě, kapitola 15. První, První Korintěnům, První kapitola 15. kapitola, zvané Kerygma, to, co věříme, a tam je opravdu takový opravdu speciální odstavec na budoucí zkříšení těla. Začíná prostě úžasným popisem, jak stanou mrtví, v jakém těle přijdou a tak dále. Pavel říká, verš 46. Nejprve tělo není duchovní, nejbrž přirozeně je fyzické, potom bude duchovní, jako, jako jsme my nesli podobu pozemského, poneseme podobu těla pozem, nebeského. Chci říct si, bratři, že člověk jako já nemůže mít podíl na království božím a tak dále, v pomíjející těle. Není možné žít do budoucna v, teď, v tom, v tom čase nekonečného rozpinání bez nového těla. To je také důležitá věc. Hle, odhadím tajemství, ne všichni zemřeme, ale budeme proměněni. co tam, tam je transformace, znamená podle kvantové fyziky, my víme, že transformace prostě vždycky nové věci přicházejí, naše, naše neurony v mozku se odumírají a miliony prostě se rodí nové, to se děje každou sekundu, to my víme. Víme, že Ježíš také říkal v Evangeliu, nedávejte nové víno do těch starých měchů, nebo se zničí oba dva, tři nové věci. A to je kvantová fyzika, že virtuální částice, nekonečné možnosti. Hodně přeneseno, ale, ale, ale... Na, tom, na ten plankově úrovni těch 10 na 34, že? Byli mě, řekl, že opravdu teda se děje něco úžasného. jednota všech věcí, všechno to prostě jako by jedno, a přitom se děje obrovská virtuální možnosti nového stvoření, nová kreatura. Co říkáme po křtu svatém, kdy jsem chtěl jsem vojčátka, v neděli jsem pokřtil vojčátka ve Vsetině, říká se tam krásná modlitba potom obradu s tou vodou, jste, synová, nová, jste nová stvoření. Ty jsi nové stvoření. To je už je předobraz tady toho nového stvoření. Toho stvoření. Bůh opravdu udělá Nové stvoření. A to se jde do té kyníž, poslední knize v Bible, která je kniha, Zjevení, že tam kapitola 20. až 21. Ty poslední jsou absolutně věnované tomu novému stvoření. Viděl jsem svatý Jan na, na, ostrově Patmos, vidím nebesa nové, nová stvoření. To znamená, to, to nové znamená opravdu nové. To staré všechno pomine. A to je asi to duchovní. To bude ta, až tak nová hmota, temná, převezme všechno pochopitelně, že tak pán mu prostě udělá nové stvoření. Jak to my nevíme? Ale zaručené to je. Podíváme se na to hned blíž. Napřeci, ale samě. toho hlubokého vesmíru pojďme do hlubin písma, Bible, protože jsme mluvili o budoucnosti vesmíru a dostáváme se možná k posledním kapitolám ano. Bible. Nenáhodně. A tam je, tam je o tom, jak zase, že? Konec je někde. Konec ano. a na konci Bible je tedy psáno skutečně ano. o tom, co čeká náš vesmír. Ano, pochopitelně. Tak můžeš to nějak blíž uvést, jako. Možná bude dobrá ta citace z toho písma. Nenáhodně. To Svatý Jan, když psal tu apokalypsu, že? taký zjevení. Pochopitelně tam popsal i ty události, řekl by se, pochopitelně. Bůh udělal dvě, dvě, dvě stvoření. Že jedno je prostě vesmír, to je materiální svět, tou tmavou. A jedno to také se říkalo nebeské. A druhé stvoření je písmo svaté, které se zdá, že perfektně zatím odpovídá mm. bez rozporů, jako jediná svatá kniha na této zemi, odpovídá perfektně mm. tomu, co vidíme na nebi. A svatý Jan ne také náhodou v poslední knize Bible, že to je zjevení Janovo, kapitole 20. první, 22. 20, to jsou ty poslední prostě kapitoly, dává právě příslip toho nového stvoření. A to asi nebude náhoda. A viděl jsem nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuli, Čas bude konečný dnešek? stvoření, dnešek pomíne, prostě pán, udělá čáru, dvojitou čáru a začne prostě nová realita. To je přímo s písma svatém. A moře už vůbec nebylo. Viděl jsem od Boha že by stupovat svaté město Nový Jeruzalém. Pro nás to prostě je to, že bude prostě fyzicky reálné nové stvoření. Někde. Je Mimo pís... To Biblia je To je pís... pís... píše a uh, kosmologicky. <rý> kosmologicky to má smysl. No, říkáme v té, že se vesmír rozpíná, až se rozpustí. A tady najednou, ale to znamená, že je, my Alešem jako kosmologicky nelze odhadnout, kdy to bude. Že tam se taky říká, nevím, tak ani já, teorie ani... je, co já jsem teda, tak jsem se dočetl, že jednak se splasne zpátky, že je možné, že prostě rozpínání jednoho ne se ukončí a nastane mm -hmm. ta reverzní operace. Že prostě se jako míč. Tak se opuštěná začne ta se splaskovat prostě do toho bodu, do toho bodu singularity, že tak velký míček, jako by tenisový mm -hmm. míček, kde má nekonečnou hmotu, nekonečnou densitu, že je hmotnost a nekonečnou prostě teplotu a že prostě půrá do kapsy a řekne, že asi nikdy více to neudělám, že je to taky takový vtip. Ale tak je možné, že rozpínání jednoho ukončí a Bůh prostě jako by to, ten závěr prostě, kdy přijde ten Kristus pán, jak říkáme, podry na tom bílém koni, že říká, je tam prostě úžasný návrat, je ten druhý mm -hmm. příchod Krista prostě, že opravdu prostě udělá Bůh kompletně nové stvoření. Jak udělal poprvé ráj, kde bylo prostě dobré stvoření, ale neper, řekl Bůh v první kapitole Geneze, je to dobré, ale neperfektní mu to poznamenat. Pán Bůh řekl, to verbo, tam, je, tam je to slovo hebrejské znamená přesně dobré. Dobré u nás je známka tří, že? to není perfektní. To dobré, je, to dobré. je to dobré. Ale čekáme perfektní Jeruzalém, je noví Jeruzalém perfektní znamená nekonečné. Pán Bůh prosím nějak udělá nějaký konec, nebo nějak zastaví ten to rozpínání. To je taková naše teorie, řekl bych biblická, ale pochopitelně nepotvrzená, je to teorie, že my nevíme jak, já nevím, jak, jak se změl těla co z pánu z toho duší no, dělá. No, jak se stane z toho červa se udělá krásná z té larvy, nádherný motýl. E, to my nevíme přesně, co tam se děje. My to pozorujeme, popíšeme to třeba i vědecký, ale je to zázrak. Největším zázrakem v tomto vesmíru je stvoření z ničeho A závěr potom a... toho všeho, což, pán, což, je, což není naše starost to je biznes pána Boha. Ano, ano, ano. Moje na nebe vstoupení, moje, moje spása, moje duše, která potom půjde někam do té, do té energie nebo do toho místa spirituálně ve vesmíru, to není moje práce, to je práce Pána Boha. Já to nemůžu udělat. Takže je někde v písmu o tomto řeč, kde? No, tak se budeme nacházet, tam, tak, tam, kde? kam přijdeme po smrti. Tak náznak uh, uh. byl tomu Izajášovi, že, že to bude prostě to úžasné místo, kde opravdu bude věčný pokoj, nebude nutnost žádných manželství, rodiny vztahů, žádných vztahů, bude prostě Ani všichni oko. zajedno, nebude Ani, utrpení, nebude smrt, říká svatý Pavel na jiném místě, jako poslední bude zničena smrt poslední hmm. přítel, na, poslední nepřítel náš je pochopitelně smrt, že? My musíme každý umřít, to je součást jakési přírodní a i božského zákona, že prostě se musí umřít. A proč se musí umřít? Protože říkal Kristus Pán, pokud nišné zrno neumře, nepřinese žádný ne plot. To je svatý Marek, svatý Matouš. Všechno zapadá do sebe jak perfektní harmonie. Ta Bible, když odpravdu, ale to znamená číst... Tedy není protivědeckou. Není protivědecký. Není vědecká to... kniha, ale není protivědecká. Je to jediná svatá kniha, opakují po třetí, která opravdu neodporuje tomu, co pozorujeme momentálně na obloze. Já vědecky si přesto to dovolím teď několik takových Absolut. otázek na hraně. Jo? Jestli mohu. Ta jedna z nich říká, že ve vesmíru je tolik o, místa, tolik prostoru, že není přece normální, aby byl život jenom na zemi. Ano. Je v písmu svatém nějaký odkaz že bychom o tom mohli něco blíž si myslet, jestli existuje život i mimo zemi, nebo neexistuje život, protože jsou dva tábory. Říkají, Určitě je, je ve vesmíru jiné civilizace, ano. v jakém jsou stádiu Bůh suť. Nebo druzí říkají, ne, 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 pán Bůh stvořil, protože věříme Biblii a v Biblii je psáno, že stvořil zemi a ano, na zemi ano. člověka. Nikde ano. jinde život není. Jak, jak, je, jak se na to dá? Dá se na tom Bibli najít nějaký odkaz? Biblí, eh, odkaz tam není na to, že by byla možnost nějakého mimozemského... Ta Bible je psaná pro život na této zemi. Pán Bůh pracuje s touto zemí, protože je opravdu to speciální místo pro něho. On si dal šest dní práce, aby člověka stvořil. Mimochodem, zapomněl jsem také, že sedmý den stvoření... Každý ten den, den stvoř, když se začíná, bylo ráno, bylo večer. Ano. Ten poslední sedmý den v té první knize Geneze nemá ráno, nemá večer. Ten ještě pokračuje dneska. My jsme uprostřed sedmého Bůh tak... nespí, ale stvořuje. Pracuje. Není tam o tom odpočinku jako něco? Odpočinul, ale říkám, ten den sedmý nemá, ráno nemá večer. Proč? Je dobrá otázka. Proč najednou pán Bůh ohradil, byl večer první den, byl, byl. bylo ráno druhý den. A najednou den sedmý pán jak jaksi odpočívá, ale tam není ráno večer. Prostě pán Bůh určitě něco připravuje. To není ukončené. Tam není, tam není ohraničené. To má, prostě, má, to jako si logiku, pochopíte. Teď my věříme tomu, co jsme astronomé proskoumali, tento systém, náš planetární systém, sluneční systém, celkem důkladně, vypadá to šanci prostě na přežití. Buď to je tam strašně horko, že na venuši, že bude tam strašná zima, prostě nejsou podmínky k životu. Studují probabilitu, řekl bych pravděpodobnost, že i možná v těch dalších systémech, tam je mnoho, planet, miliardy planet jako Země, mm -hmm. a na žádné z nich se nezdá, že by byl možný život, jednak to vypozorujeme z toho, že teleskopem vidíme, prostě, ano, ano, ano. buď to je tam něco, co prostě by nebylo možné, aby voda vznikla a tak dále. Čili pracuje se zase s pravděpodobností, že nemáme žádnou jistotu, ano, protože ano. daleko ještě nevidíme. My koukáme pouze tím daleko jenom vlastně zpátky, že protože světlo k nám jde určitou cestou, že ze slunce 8 minut, Jupitera, že je těch 40 minut, nebo tak, aby nebyl teda přesný. No a takže říkám, to světlo prostě jde určitou rychlostí, určitý čas k nám dochází. Takže my koukáme stále vlastně dozadu, do že? minulosti. Že? Do minulosti, do přítomnosti, to každý ví. Ale problém je v tom, že nedává žádnou zmínku Bible, proč by měla být, proč by být život někde jinde. Teď samozřejmě věci by řekli, tak proč by neměl být. No, no ale tak, tak. proč by měl být? Je, je to proč by obět. pámu ten geocentrismus, který se zavrhoval, pochopitelně v tom středověku, že prostě my jsme středem vesmíru, nebyl úplně tak hloupý v tom filozofickém smyslu. Filozofický to geocentrické. Může. Pochopitelně, neastronomické. Ne, no. Pokud opravdu život je tady, my jsme opravdu se... Střed není nikde, protože se rozpínáme, čili nikde není střed ve vesmíru, kde se rozpíná. Ano, je všude, že jo. Ale napsal napsal, jmenuje se Robert Sunženis, napsal úžasnou práci, dizertační, je to asi 800 stránek, kde obhajuje geocentrismus, obhajuje, je taky velký astronom, momentálně katolický, to je katolík, který napsal prostě knížku, dizertační práci, že opravdu teda ten geocentrismus není tak hloupá, jako takový nápad nebo název, když se uváží v tom, že toto opravdu může být velice pravděpodobně jediné místo, kde ten život existuje. Šancí plus minus něco. Seš numerik, kus, kus to nějak numericky, jestli to... Jsme... číslo ne, prostě, šance opravdu, že by někde ten život byl, těžko říct, protože opravdu matema... není číslo. Není, není číslo. Ne, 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 číslo, bohužel minimální šance, zatím se týče našeho prostě, řekl bych okolí nebo sousedství nejbližších hvězd, že Alfa v Kentauru, že tam ještě dohledeme celkem jako dobře, tam nenašel se žádný, žádné stopy života, že by někde pán Bůh počítal s nějakými. Otázka by byla pochopitelně, jestli tahle kniha je pravdivá, věříme, že pán ji napsal tak, jak měla být napsaná, zase si inspirovaná, si... Jestli, jestli pán Ježíš prostě mluvil to své poselství i k druhým lidem na druhých planetách. A o tom, myslím, napsal můj mentor, teďka doktor Sirat Pospíšil, profesor na Fakultě volnomoci, o tom napsal článek jestli by byl život někde mimo civilizace, Ježíš by byl také pro ně spasitel, nebo by byl nutný Ježíš číslo to dvě, tři. Těžké to jsou těžké otázky, otázky ale na to, to. Nemá, nemá nic společného. Hmm. Ale zdá se nám, že opravdu, jak to tak vypadá, i, ta naše pozice v, tom, v té galaxii, že v té mlečné dráze, je tak perfektně, prostě se nachází ta země, kdyby se pohladem nebo byla někde trošku blíže tomu centru, hmm. tak by ten, těch šancí je, je, tak strašně málo, těch parametrů je říkám skoro 500, co musí být perfektně synchronizované. Šance, aby, já to číslo teda mám nějaké, číslo vám teda jedno dám, jestli chcete, abych byl teda ukázal svou numerickou matické přípravu, pochopitelně. Je, dneska je 437 parametrů, které musí být splněny, jak říkám, říká na to fine tuning, tomu říkají, že to je perfektní sladění ta šance, že by, byl, že by, se splnilo všech těch parametrů a že mohl vzniknout, je jedna z 10 na 488. No to, to, je číslo, které to je, to, logiku je to je, 0 až 488 no. 0, to znamená šance nulová. No. tak aby nesázel sasku sportku takovou šanci možná, že zrníček písku na celé planetě je méně, aby si lidé Možná, že atomů na celé no, země je ne, méně. Není než... to je opravdu to je číslo prostě mizivé, absolutně nulové, jako v našem minutu, prostě ten Hugh Ross, o kterého jsem studoval v tom regionu, dává šance na stvoření bez stvořitele, bez, bez toho nadpřirozeného prostě elementu, to znamená, aby se splnilo aspoň 17 z 200 nutní parametrů, že ta šance je 10 na méně 300 to je také jednalo, to je 0,300. Ty šance jsou opravdu teda minimálně, aby se to, co stalo, co dneska vidíme, uh, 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 čili to nahrává všechno, co vidíme, abych tak zhrnul, jak je to rozpínání. Rozpínání, Znamená stvořitel. To už přiznává dokonce i ten Lorenz Kraus, možná je ten Deismus, že tam nějaký hodinář tam možná bude tím stát. Ale to přiznávají dokonce už u, u těch stále, více, co se dá očekávat od nás, jako věřících, že řekl bych, astronomů nebo věřících teologů, očekávat tomu, že více se bude nahrávat na naší teorii, že na naší víře, jelikož hodně kosmologie, Vemte si, že asi 25, nebo řekl bych, že asi 25 úřivků v Biblii popisuje stvoření. Že je tam mnoho ta přísloví, v v... Žálmy 104, v v první Korinská, první Petr, že je tam ano, ano. přísloví kapitola 8, ano. to jsou také ty neslavnější, Jobova, že ty tam ty tři kapitoly. jak Toto není náhoda. Proč tolik? A proč tak přesně? A proč Job to dává? A proč třeba neopakuje možíš v té první knize Geneze, neopakuje to Jobovo? Nepotřeboval, protože Job to už napsal, tam jsou nějaké mezerky pochopitelně, ano, ano. že? Tak Mojžíš nepotřeboval opakovat to, co bylo řečeno už, navázal na tím kapitola druhá, spirituální stvoření člověka, který byl sám, Bůh mu udělal Evu a tak dále. To bylo mimochodem mimo ráj. O člověk dal jméno všem těto a Bůh řekl, podříte si tuhle zemi, pojďte se, pochopitelně pracujte a ten plán té spásy započal. V těch si, teologických že... otázek ano, je tam asi hodně. Pokudy. My se zpátky ale vrátíme k, k té jakoby racionální vědě. Ano. K té vyváženosti či nevyváženosti. A vrátím se k těm numerickým hodnotám. Jedna 430, 0 nebo kolik. Malá, čísla, malá čísla. A Ono to vypadá takže věřit v to, možná, že to sloveso věřit není správné, že svět, vesmír byl stvořen náhodou. Ano. jej większa odwaga niż jej moga większe szaleństwo niż nas nazywać samożenie Jako tím na, řekl bych ty katolíky nebo křesťany, co věří, jak říkají ty, po, ty pohádky, že v té Biblii a tak dále, jak to nazývají, nás nazývají prostě ty méně vychované, ty nezralé, ty přihlouplé, že ty líné. Roden se, bude se rád používá, že my jsme prostě ti, co jsou líní, abychom studovali a dělali, tu vědu dělali, že, že věda to má lépe udělané, protože tam se pracuje, studuje se, dělají se experimenty, pak se dokazují. My to neděláme, my prostě přijmeme dogma, jak to leží a běží, ale to není pravda. Je spousta věců, ten Hugh Grass, můj profesor v Oregonu, jeden příklad z toho, že prostě opravdu vzal tu Bibli vážně, on je taky astronom, že moutně zapojený do výzkumu přímo teleskopem na Mount Palomar a tak dále, prostě má opravdu, teda má opravdu znalosti teologické i astronomické a on tohle dohromady zjistili, já nevidím žádné rozpory, je to napsáno jiným jazykem, ale rozpínání vesmíru, Izaiáš, 800 roku před Kristem už to věděl, jak je to možné. Vlastně, no šance, šance taková je nulová, aby to věděl možná někdo. To nerozum, my tomu no, nerozumíme víc no, než ale ne, přitom rozšiřujeme. nerušíme ne, a nestavíme. na tom stavíme. Pochopíte, Bůh věděl, že toto musí být napsáno tím jazykem v té době. Není to zkaz pro nás. Trošku se to logicky si našich plochů. Pochopitelně, ale... aby řekl, nevidím žádný e, případné lenosti, nebo že bychom byli ti, co prostě neštudují. Je to obrovský skaz pro nás tu Biblii otevřít, pochopitelně. Ty přečistitý ty úryvky, že zamyslet se na ty, když například pochopitelně jen tak perfektní, to je také problém. Ty hebrejština má opravdu pro jedno slovo má několik významů, což je také první, že ano, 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 to, to jom, de, de, den, jom má čtyři různé významy, že proto třeba pro ten e, šamajn a res, že ty nebesa a tak dále nemá prostě výraz pro ten vesmír, tak jako, jako takový. Takže je tam prostě jazyková bariéra, tam je kulturní, taky bych řekl, také ten, ta distance toho času. Ale když to člověk potom bere vážně i v, tom, v té češtině nebo v angličtině, když jsem to dělali, já, tu Bibli, to má perfektní harmonii a to odpovídá tomu, co se i to rozpínání a ta, a říká, budou, ta budoucnost. Věříme tomu a věřím tomu, že věřící vědci, jak v té Americe, tak u nás v Evropě pochopitelně, věří tomu, že nové stvoření, nějaká nová úžasná událost se, budou, se stane budoucnosti stane nové boží stvoření. No, no, nebo takové... že to trošku souvisí s těmi paralelními vesmíry, Možný, trošku, možná to, je, to, trošku, možná to, je, ale to i, to není v rozporu. Možné, to je, možné že pán Bůh nějak využijete kvantové fyziky, že prostě bude, bude opravdu nějaký úžasný virtuální svět, který bude teď také tam zamontána to toho samozřejmě problém ten naši, to našeho vědomí. Bude tam vědomí nebo tam nebude vědomí. Vědomí znamená, já si uvědomím, že existují, to nemá. Bůh stvořil pochopit tři kategorie. Tělesné, pak ty zvířátka, ty příčky a ty kočky, ty mají pochopit nějaký ten tu duši, Taky vědomé, takovou tu no? duši vědomí tam je, ale máme také, máme také ducha. ducha, ducha. Jedi, my jsme jediný, jediná kreatura ve vesmíru, která má, má tělo, duši a ducha. Ten nefeš, hebrejský slovo to, že to je, to je něco, co prostě vlastní těm, těm zvířátkům, ale naše to uvědomění si, že existují, že myslím tedy sem, že Descartovo, že existujeme a to morální souvisí s tím stvořením ekonomickým, nahrává tomu, že opravdu teda jako my jsme spirituální, máme prostě tu touhu, existovat navždycky a touhu po tom krásu, osměno blahoslavenství, blahoslavení, kdo se uvidí Boha. Ano, ano, ano. ano, ano. Jistě ještě pro ty kapitola uh, pátá. Že, uh, pojďme, já, já mám ještě pro tebe nachystanou pár takových otázek, které se týkají vesmíru a jsou v písmu svatém, ale pojďme si na chvilku odpočinout uh, do toho úžasného vesmíru, abychom se zpět vrátili k nám. tady jsme se vrátili s pět k nám do studia z toho úžasného vesmíru. Nicméně tam je pár otázek, které ještě z Biblí, říkali jsme vesmíra Bible, že to je to téma, souvisí a i s tím naším pojetím vůbec vědeckého bádání. To je jeden z rozporů, který se klade, Víře Bibli potažmo za ano. vinu nebo, dejme tomu, jakoby protidůkaz ano. proti tomu teologickému, že když bádáme více v přírodních zákonech, v tomto případě v astrofyzice, tak přece docházíme ke skutečnostem, ano. o kterých nikde není psáno. Třeba v Bibli nenajdeme nic o neutronové hvězdě. Najdeme? Nevím. O nějaké mlhovině nebo černé díře. O iPadu tam není nic, o laptopu, že? Ta Bible... um, není toto rozpor Bible a uh, věda? By, proč by mělo být Bible? Bible dává, je to poselství prostě spásy, od počátku až do konce. To je program. Bible je úžasný program. Bůh tohle chtěl říct, tímto já projdu, tímhle projdete, na konci prostě uděláme úžasnou kapitolu o novém stvoření. Jak to bude do podrobnosti, to je moje práce, o to se nestarejte. Prostě věřte. Proč, já, proč Pán se ptá po každé, věříš tohle? Věříš mi, že ti můžu zachránit? No, pochopíte, tvoje věříš tomu? pane se neptá, chceš to dokázat, nebo chceš... No, už to samo, proč se nám vytýkají tě, a ty věci, že prostě, jak ukaž mi toho Boha tady v té místnosti, já uvěřím. No, neuvěřili, by, No. Tolik bylo lidí, co pána Ježíše se dotýkali a jedli s ním a se ní nevěřili. Či ta viditelná, řekl bych, ten důkaz viditelný by nepomohl stejně. Mm -hmm. Pán nám chci dát mnohem zajímavější prostě cestu, ukázat nám prostě možnost vidět ode dneška celé, celý ten vesmír až do toho bodu nula, do toho Big Bangu, pochopitelně. Do vychutnat si to dát na možnost no. i z toho stvoření najít ekonomii života, jak uchrání naše prostě prostředí, pochopitelně dát nám vodu ve těch třech stádiích, že teda byla no. možná díky těm podmínkám teda astronomickým a atmosférickým. Pán Budám dá vychutnat také tu možnost, že ano, je tady utrpení, je tady bolest zubů, je tady umrtí na konci, ale toto všechno je jakýsi přechod novému stvoření. Ale je taky spousta krásného, tvoření je nádherné, Bůh řekl, je to dobré, líbí se mi to. A dám řekl, Mimochodem, Adam, když vykřikl potom, když pámu mu zebral žebro, že a po té operaci, že a složil Evu, uh, Adam řekl, po dlouhé, dlouhé době vidím konečně něco krásného. Tam není pouze jeden den, Adam řekl, po tak dlouhé době, co jsi mi dal, bože, tady ty všecká zvířátka, tohle všecko, ano, konečně jen, se mi se... něco líbí nejlépe, že ženská. Hmm. Takže uh, tak to prosím, jaký jakýsi smysl, I, ta, i, ten časový, ten časový tento, jak si ten rozklad, že prostě pámu opravdu chce všecko a to, že nám umožňuje dneska, Študovat a dojít té pravdě, poctivou prací teologickou, studovat Bibli, i ty vědy, to je mnohem... i, i, ty vědy, a to nemluvím jenom o oh, To může být medicína, chemie... Všecko. To je mnohem sociologie. zajímavější, než nějaká nutná, že bych nutná prostě poznání, že teď dostanu všecko zadarmo, že teď mám veškeré poznání. Ne, to, tohle stupeň, postupně se tomu dochází, až nakonec, upravdu, jak říká Ježíš, ti bláoslavní, co uvidí tu tvář Boha, až dostaneme tu konečnou plnou znalost, všechny jazyky, všecka, na konci se staneme vlastně sami skoro by bohy, že? Což chce, já to na závěr, protože zase opět náš čas blíží ke konci, se chci s tebou pobavit chvíličku o tom, o eschatologických věcech. Co bude po smrti? Myslím, po smrti člověka, po smrti vesmíru, to smrti je v úvozovkách, snad bychom, snad bychom mohli z toho hlediska astrofyzikálního k tomu něco říct. Co říká Bible? Co říká v um, souvislosti s člověkem a ano. jeho, jeho působností tady na Zemi? Říká o tom něco ta Bible? Můžeme dát nějaký odkaz lidem? Co ta Bible mluví, hlavně uh, v těch knihách té moudrosti, že přísloví a tak dále, kniha moudrosti říká o tom, jak dobře žít? Budeme Znamená... někam na jiné tělesokosmické? Uh, není, Je to třeba. Tak... není třeba, není třeba, není třeba. o tom nepovídá, přesně říkám. Tam, tam se mluví o nové transformaci, nové stvoření, lepší než to první. To mm -hmm. mi bude na 100%. Mm -hmm. První bylo dobré, ale to perfektní bude na konci. Na to se těšíme, že bude něco lepšího. Těšíme se vždycky na to lepší, než na to horší. Věčné, trvanlivé, perfektní stvoření. To mi, jak to bude uděláno, kde přesně Bible o tom nemluví. Nechá to. Ježíš říká sám o sobě, se obtají učedníci nakonec na poslední dny. Pouze otec má klíček od této otázky, ani syn jeho nemá klíček. Ježíš také odpovídá tím, že ani já to bohužel nevím jako syn Boha, co pán prostě. Svatý Pavel říká, že v, těch v tom listě korinským říká, ani Bůh nemá, ani, nikomu ani na lidský mysl nepřišlo, co pán připravil těm, kdo ho miluje. Ten, ani oko nevidělo, ani úko neslyšelo. Ani oko neslyšelo, co pánbu připravil. Ani na mysl lidskou nevyšlo. To znamená, nám to nemůže být na mysl. ale my když jsme to, limitovaní. Když to, když to stahnu k té astrofyzice. My můžeme bádat, ale ani oko nevidělo, přesně. ani neslyšelo, ba ani na mysl člověku nepřišlo, co my dneska víme, ale ano. věděli naši přezítra ve 14. století. Ano, přesně tak. V písmě o s tmavé energii? Jeden už... problém by tam byl, jestli pán by opravdu chtěl ty dveře zavřít definitivně, že prostě my se přiblížíme, ale nevkročíme, což také je možné. Odhaduje se, že. Civilizace každá má maximálně 40 tisíc roků života. Byla egyptská, pominula, babylonská. Takže my jsme tak prostě v roce 2000 něco, máme ještě 38 tisíc prostě, pak to možná, možná potom bude ten konec, my nevíme, mnoho proroctví a tak dále, že někdo věří prostě Sibile, někdo věří, že, ano, ano. a tak dále. Ale řekl bych, tak, kde opravdu Bůh zavřel ty dveře, opravdu nikdo neví a je to možná dobré. Nikdo neví třeba, kdy, kdy umřeme, nikdo neví a je to asi dobré k něčemu. Takže dobré. Pán mu řekl, je to dobré, je to dobré i pro nás. Tento život má hodnotu. Ano. Je úžasná, úžasná, řekl bych, naděje a na, řekl bych opravdu naděje, skoro jistota, že vesmír má smysl, tam je stvořitel někde, před tím prostorem časem, bude nové stvoření, kde to bude, nová galaxie, nové hvězdy, nový vesmír, my prostě ne, o tom nevíme, ale záruka je prostě, aby ta víra tam byla, nevíme. A jednou to bude, protože víra na zachrání. Takže řekl bych prostě studium, ano, denně, prostě až do, té, do, do toho Einstein studoval, že až do, do dne smrti, on taky věřil v Boha, že neopustil nikdy víru, Newton taky neopustil no, nikdy jas, víru. Jas, jas, jas. Stephen Hawking tak trošku balancuje mezi že napsal jednu knížku a říká, no asi teda singularita znamená, že teda asi bude něco mimo, že je nějaký mm. stvořitel tam možná. Obrací se už pomaličko, že ten Davis, jak se jmenoval, že velký taky vědátor opouští ateismus. Takže spousta příkladů prostě těch vědátorů, co opravdu přichází, o těch samozřejmě mluví pochopitelně. Mluví se o těch, co dělají ten velký, že Lorenz Kraus, prostě nesmyslné věda. Ale co nám nabízí? Pesimismus, zero, nula, nihilismus, žádná budoucnost, užijte si pár dní a tím to končí. na tom tohle nemůžu nikdy přijmout, pochopitelně. Je to je více Je to etická otázka. na závěr. na Nazvali jsme náš pořad vesmíra Bible. Souvisí? Souvisí, řekl bych, Bible je plná kosmologie, opakují slova svého profesora Hugo Rossa, Řekl bych, že Bible opravdu se není v rozporu s tím, co vidíme dneska. Poslední události ve v astro, astronomii absolutně neodporují Bibli svaté, je to psáno asi, jak to mělo být napsáno, pán mu to dá těm patriarchům prostě do hlavy, jak to chtěla, aby to bylo napsáno. Nejsou tam informace samozřejmě o mé televizi, o kanálech, o jak se mám oblékat, že dneska a tak dále, ale to je to druhou Pán mu to nechtěl, ta kniha je prostě o mém projektu spásy. Dobře žít, uchovat tuhle planetu jak, nejlépe, jak se dá a čekat na nové stvoření. Nemluvili jsme o mnoha tématech, možná, že globální oteplování taky souvisí ze směru. Nemluvili také jsme, v Bibli. Nemluvili, nemluvili, jsme o mnohých a mnohých věcech, nicméně k nakousnutí to snad stačilo. A já jsem moc rád, že jsi si čas. Taky moc. Přijel k nám do studia, a že jsme si mohli povídat Oceňuji. v astronomickém pořadě o, tak ano. možná pro mnohé korespondujících ano, ano. nesmyslných věcech, jako je teologie. Ano, ano. Děkuji, děkuji moc. Pán za za to, děkuji moc za šanci a uvidíme se příště. Na Milí diváci, dovolte, abych se s vámi rozloučil a pozval vás k dalšímu pokračování našeho pořadu. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.